Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda polopřímky na obrázcích svírají pravý úhel. Jak to mám rozhodnout? Já si to nejdříve procvičím na tady tom cvičení. Takže, aha, já to rozhodnu podle trojuhelníku s ryskou. Když jedna polopřímka leží na rysce... A druhá polopřímka na nejdelší straně trojuhelníka, tady ty polopřímky svírají pravý úhel. Dám to na obrazovku s ano a co se stane? Rozsvítí se, to je znamení, že to je dobře. Co je tady? Tady je polopřímka na rysce ano, ale na té nejdelší straně neleží tato polopřímka. Toto není pravý úhel mezi těmito polopřímkami. Tak rozhodněte ano nebo ne. Ne? Ne? Kdo říká ne? Vždyť se na to podívejte. Polopřímka na rysce, polopřímka na nejdelší straně trojuhelníka. Ano, tady je pravý úhel. Brr. Ne? Tak. Víme? Podívám se do cvičení. Prohlédnu si všechny čtyři možnosti. A kde je pravý úhel? Tady. Jedna polopřímka na rysce, druhá polopřímka na nejdelší straně trojuhelníka. Co je tady špatně? Na rysce ano, na nejdelší straně ne. Na rysce ano, na nejdelší straně ne. Na nejdelší straně ano, ale neleží ta druhá polopřímka na rysce. Takže také ne. Ještě kontrola, všechno zelené. Já si myslím, že teď už poznám za pomocí trojuhelníku s ryskou, zda Dvě polopřímky svírají nebo nesvírají pravý úhel.